Ahojte, vítám všechny Marťánky. Dneska si natočíme můj denní vlog. Dneska pojedeme do Bohumína na minigolf. Teďkom právě stojíme před Lidlem a půjdu si koupit nějakou mňamku. Takže až přijdu z Lidlu, tak se vám ozvu. Zatím čus. Takže teďkom jsme přijeli do Adventure Golf Bohumín. Potom vám tu někde pošlu fotku, jak to vypadá. Tak jo, tak my jdeme nakopit lístky a vypnu kameru. Tak zatím čus. Teďkom jedeme právě z golfu. Dal bych sem tomu docela dost kladné ohodnocení. Dal bych sem tomu tak 8,5 z 10. 8,5 z 10 protože tu bylo jenom 16 jamek a nebylo jich tu více. Teda 18. Kdybych jich tu třeba bylo 30, tak bych sem klidně dal 10 z 10. Ale i tak, takže už jedeme domů a potom si dám oběd a půjdeme ještě s kamarádama ven. To určitě taky natočím, tak se máte na co těšit, tak zatím čus. Tak, teďkom už po obídku, tu jsme s kamošema. Pozdravte, ne? Čau. Jaká slušnost. Čaute Marťanci. Jsme tu na, jo, čaute Marťanci. Tak Já jo. hodně Marťanku. No. Teďkom tu chalujeme zmrzlinu.
Všichni tři máme bubblegum, jak vidíte, nejde to asi vidět, no. Moc to svítí slunce. Mega dobrá. Takže chtěl jsem se vám ozvat, že tu jsme už s klukama na koloběžkách a jak budete chtít něco natočit, nebo natočíme nějakou naši cestu třeba, nebo zase jak budeme chálovat něco, budeme jít pauzu, tak se vám ozveme. Tak jo, tak zatím čus. Tak, teď jsme si koupili vychlazené pítíčko ve večerce. Nejde to vidět, koruní, malinu a píči jako broskev. Není to sponzor. Ne, bohužel, mám rád koruní. Vyšlo nás to na 4 korun, to se docela dá, za to, že to je vychlazený. To nejdeš tam vidět. Klekni si trošku. No, ale tak na to, že to je vychlazený, tak to se dá, 44 korun za oba. To je dobrý. Kam v Praze by se mi dali 44 za jedno. Tak jo. Tak my vám potom natočíme nějaké stanty, nebo jeden stunt, já umím jenom jeden stunt, skočit, David to tež umí, nevím jestli Ondra. Co já? Tak, no, že umíš skočit ten stunt. Stunt. Takže vám ho můžeme natočit a ozveme se vám za chvilku, až budeme mít rovinku. Tak čus, a jinak jsme v lesoparku. Je tu za náma les. Papa. Marťánci, ano, přesně. Čaute Marťánci a teď Martin s Davidem skočí freestyle. Pojďte! Dopačil vidět. Teď se tu s klukama projíždíme a dívejte, jako úplně celé zakalené malinké jezírko. Nebo je to takové větší, nevím, jak to nejde vidět, počkejte, já půjdu tak. Prostě je tu zakalené jezírko, jako plavou tu kachny, tam úplně v dálce tam je nějaký bordel. Hele, já být kachna, vidíte to? Já být kachna, tak asi odejdu někam do Prahy. Protože to kam tu plavou i kachny, jestli je najdu, tak já vám je vyfotím. Nebo tež natočím, ale je mi líto těch kachen, jo? Tak jo, tak zatím čus, zase budeme pokračovat v jízdě. Čaute Marťánci, teďkom jezdíme s klukama, vyjíždíme z lesoparku a tady je srnka. A můžeme klidně, víte, my jsme od ní blízko, jak to tak oddálím. A ta srnka jakoby je od nás blízko a ani si nás nevšíme. Je úplně v pohodě, tak jo. Tak to je zatím zase od nás všechno, jak víme něco zajímavého, tak se vám ozvem. Čus! Marťánci, teďkom se projíždíme v našem lesoparku a našli jsme tu dokonce 3 hroby. Tady jeden, tady druhý a tady třetí. Jakoby vypadá to tu divně, no, mám z toho špatný pocit, takže ještě jednou. První, druhý a tady největší třetí. Dobrý, tak jo, tak my se jdeme dále projíždět, tak čus. Takže ahojte Marťánci, teďkom jsem přijel zvenku. Teďkom si hodím rychlou sprchu uklidňující, protože vidíte, že jsem spocený. Takže hodím si sprchu jako každý den. Potom se stříhám tohle video, na které se koukáte jako každý den večer. A ještě si k tomu hodím veču a po večeři a sestříhání videa si zapnu nějaký film nebo si zahraju PlayStation. Tak jo, tak já už bych jsem ukončil tohle video, jestli se vám líbil tenhle denní vlog, tak mi dejte zase napsat a mohl bych se natočit někdy zase takový stejný vlog. Tak jo, tak čus!